πάνε μπροστά στα αρσά. Ναι, χαζάσαι να πάρε. Σαν το πάνε μπροστά στα αρσά. Σα σφυρίνω τη φρυνέλη. Σαν το πάνε μπροστά στα αρσά. On mu pleže sem tak sněli. Dámy a pánové, brněnský rodák, který zde vyučoval hru na kytaru, Jiří Kučerovský a modulace! To bylo ono. Mezi pány panuje věčná neschoda. Jeden se z vrchu, tož druhý musí ze spoda, aby ochránil voliče občana před kapitalistickýma zrůdama. Tak jedni kradou pro lidi a druzí od lidí.